Strana 49, cvičení 4, přečteme si zadání. Čísla doplňte do příkladů tak, aby byly výpočty správné. Každé číslo můžete použít pouze jednou. Nápověda, dělitel je jednociferné číslo, druhý činitel je nejnižší číslo. Tak, než se do toho pustím, násobení, dělení, jak se jmenují jednotlivá čísla. Činitel, činitel, součin, udělení, dělenec, dělitel, podíl. Tak se vrátím k nápovědě. Dělitel, dělenec, dělitel, čili sem, je jednociferné číslo. Tak tady z toho výběru jsou jednociferná čísla dvě. Teď nevím, které. Druhý činitel je nejnižší číslo. Takže Tady, první, druhý, je nejnižší číslo. Takže nejnižší číslo z těchto všech je jednociferné číslo 3. Čili tady už vím, že bude devítka. No a co teďka dál? No. Aha, tak začnu od toho násobení. Kdybych těmito trojcifernými čísly násobil toto číslo, tak vyjde daleko větší číslo než tohle. Tady bude dvojciferné číslo, které, když vynásobím, tak dostanu jeden z těch výsledků. Tak to začneme tady. 40 x 3, 4 x 3, 12, 120, protože 40, to tady nemám. Takže 70 x 3, 7 x 3, 21, 210. Jo, tak tohle bude patřit sem. No a co tady? 40 děleno 9, ne, já nemůžu 40 rozdělit po 9 a dostanu jednu část, která bude mít 360. Takže takhle. Ano, 360 rozdělím na 9 částí a každá bude mít 40. 36 děleno 9 je rovná se 4, 360, to je s nulou, k tomu rovná se 40. Fajn, je mám to dobře, mám, tohle je moc hezká úloha, to mě baví.